Takže čaute lidi, tady Deboss, dneska si zahrajeme po dlouhé době, asi po 6 až 8 měsících s panem Mariem, který bohužel neměl na PUBG dříve čas. Takže teďka si s ním zahrajeme Erangel a doufáme, že vyhrajeme. Tak jdem na to. Můžeš pozdravit do videa. Yes. No. Co tady vidíš? Vidím tady nekonečno stovek RPček, protože podle toho, co to bylo za lidi, tak tady budou aj za letadlo. Zaplatíte 4. No, to by mohlo jít. Stovka, asi. To je dobrý ještě. Jo, to je dobrá. Hele Anzin. Ano. No, to je jako něco to Name, bude. vole. Jo, ten name, myslíš, že Erko ten nám dá zabrát, když ho nikdo nezabije. Tak ale víš co, stačí třeba mu jít záda nebo ho prokempit. To je taky úplně lehké. Když on třeba fightí a někdo ho zabije ze zadu. Jenom se mi moc nelíbí ta slečna, co letí vedle nás. Ona vypadá, že bude docela napuchaná. Kde? A jo? A vedle tebe. Když cípnem, by jsem šel tady ten nějaký event. Tady jestli podívej se na mapu. Tady z těch dvou jeden. No, tady tu. Ten No. spodní ne. Tam právě chodí nejvíc těch lidí. Ne, to je ty horní. Tam chodí taky nejvíc. Ty horní budou akorát. Ty horní budou akorát. Ty horní by byly dobré. Ty zase tam asi. Ale ještě nikdo nezačal střílet, to se docela divím. Je nás tu 3. Ona je hned vedle nás. A dopadá stejně jako my. Padá se mnou. Jo. Tvoje, já padám kyni hochu. Já jsem dole. Ne. Já se nemám k tobě jak dostat. Čus. Kam? No. Je. Furt nevím, nahoře někde. No. Ona mi to akáčko vzala. Kde je někdo? Tak jsem mrtvej. Hej holchu, kdyby ta nedopadla. Ona. Takhle ještě těmenku. Bylo by No to já jsem lepší. ji tam viděl. Já jsem viděl, že letí za tebou, tak já jsem to stočil na střechu, ale mi to z té střechy sklouzlo úplně dolů. Hodně to toho boostne úplně někam do pryč. Mě to úplně odhodilo dolů. Já jsem chtěl jenom tam na kraj, aby mi to boostlo, ale ne, on ještě do mě. Kam mám jít? Kam jdem? Tady nebo tady? Tady. Okay. Už jsme mohli jít na ten druhý. Na druhou stranu, ale to se mi moc nechce. Jako jsem. No, pojďme spíš tam, jak mám označené já. Akorát nevím, zda kilometr doletíme v 700 metrech. No já si to aspoň počkat. To nedoletíme. Dobré, tak já si jdu na ostrov. Baví mě ta hra. Velmi moc, viď. Až moc. Ještě, že jsou tady ty poklady normální. Kopej.
Ty vole, to je práce. Jsou teda. Pojď. Ježiši. Ale furt lepší než nic. Hochu mě to nedalo tu zbrať. Mohl se buglat ty vole do toho. Hej. Co se do toho bugnul tak? Co? A jo. Lol. Jo, to je pravda. Tam byl aut se 4 skoupou, vole, ale... Tam nic není, myslím. Je tam něco? No. To asi není ona. Tady je to všechno už vybrané. Už můžeme Je, jít do takže prdele. kam? K eventu, nejspíš asi. Jak mám přepnout normální mapu? Takže. Tam je dole šipka. Otevřu Jo, mapu, vidím. jak se to jenom prohodí. Kada já to budu muset celé obejít, aby jsem se dostal ven. Mhm. Ty Vogo, vidíš, jak mám na tom Nevadí. Augovi ten velký zásobník? Nevidím. Ty daleko. To nevím. Jo. A to je ten dobrý, Ne. Jo, to je ten, co má ve zlatým RPčko. Víš, Někdo po nás střílí. střílet může. Plave. K ostrovu. Jsme ho mohli vysypat, že? No i tam jsou dva. Otápěj. Dostávajte. Watch out! U auta. Aha. Já jsem to ten luk. Wow. Proč to tady střílel on? Z vrchu. Jo, A na druhé straně u toho auta jsou ještě. ještě tady prostě. Mario, plave ke mně další. 2 ke mně další plavou. Vidíš je? Vidíš? Plavou za mnou Prostě nemám 2. naboje. Já se tak rychle nedostanu k břehu. Jsou tam 2 u mě u vody. Ty vole, to je tak naprto je ta zbraň. Já ho sejmu, jenom potřebuji vylézt na povrch, na šutr. Dělej. Jsou mrtví. Kde je? Vylézá ti! Pocho, já tady někoho u sebe mám, ale já ho nevidím. Kde je? Není tam nikoho. Vode. Dobrý, mám ho. Mi došly náboje, hochu. Spal k tobě. Co to je za farm? Je tam ještě jeden. Jo, pak tobě. No, dobrý. Já jsem bez nábojů. Si můžeš vylútit. Kdyby Uzena. aspoň měl někdo akáčko, ty vole. Je, z Ty náboje. vole, AKčko neměl.
Ale vím, že tady nějací mrtví byli. A počkej, není to ještě někdo. Nevadí. Jako možná bys šel konečně na ten event. No, už můžem. Pomalu. Exot. Ježiši, Exot. Exot. 2. No. Hlavu má. Jo. Dobrý. Jsou dole. Tak máme Exota. Je. Ti byl ale asi dobře na lucení, že? Tak. A káčko No to ani máš. ne. Yes. Peš nějakáčku. Já nevím, proč mi čtvrková skopa střílí líp na blízku než na dálku. Pojďme to otevřít, tam bude AVMko, jestli to ještě není otevřené, dělej. No jenom... Já nevím, jestli tam chceš, naletíme napřímo. No. Je A to já přímo to motorka. tam. Mám lagy. Kaž, není to otevřené. Pojď se skoč. Pojdem dovnitř. Bacha, dá se tu kempit všude. Hlavně dolů se dá kempit. Auto. Ty vole, hele, někdo sem jede. Tak pojďme si tady na něho počkat. Tu si na něho můžeš počkat. Může se dostat vrchem. Tady tím ne. Ale to tady je. Poklona. Pojď. No, jestli tam fajtí, hochu. Tož to pochybuju. Nový exit. Je tu Groza, jestli chceš. DPFko. Jo, fight. Peru. Jdem na ně, ne? No, moment, tady si vezmu ty náboje a tedy. Můžem. Já mám zase jednu část toho kladiva. Pojď. Je. Hochu, jsou dole. To bylo rychlý. Nevím, jestli to ještě No někdo... jo, DPFko. Je to možný. Jednoho jsem zabil. On nikdo neměl normální batoh trojkový. Děláš... Trojku. Ale trojku mám paťuk, ale nevím, protože jsem ho už dávno získal. Kde je? Běží ke mně. Jo, odchodím. A dvě hlavy. Ještě tam jeden. Krásný, čistý. Ještě jeden. Jo, celý černý. Kde jako?
Zatím. Zatím jo. A bacha. Není tady? Je. Jsem tady a nikdo tady není. Tak je někde jinde. Jo, on to šel obejít. Dobrý, Dobrý, potřebuju nové. pryč. Hele, karta. Tak, exota letíme, ne? Nemám, on tam zůstal. Jo, dobrý, mám už sebe jednoho. Pojď ke Ne, mně, máš jednoho. pojď. Počkej. Škoda, není žádný grip tady, ty vole, nějaký normální. Už běžím. Ty vole, já furt nemám ten trojkový batoh. Tady máme i toho Dělej. exota. A dnes nesmíme red zone, s tím nemám moc dobré zkušenosti. Jo, no to na mě, jo, víc. Tak. To bylo těsno. No jo, pohodně. Tady byly ještě, u tohoto auta. Ale už nejsou. Jo? Tak kde Mario, máš? víš co mám? Víš co mám? No? Nevím. Podívej se do mojí ruky. Grozu. A tyhle, tak to jsem si mohl vzít aspoň tu. Flera, pojď, Flera! Jak snipnu, dělej, dělej! 2 dokonce. Ne. U... Nevím s kam, ale. Z Rozoku asi. Já nevím, kde byly. Jo, auto jede. Tak tady budeme na střeše. Slož to. Ne, vole, ono to pustne dolů. Nevadí. Slož to. Dobrý, mám to. Tak co, kde? Někde se vystřelilo fléry. Jo, vidím. U garáže. Mám ho! Ty krásu, na jedničku. Tam se zvedají. Watch out! Za tím kopcem. Watch Mhm. out! To je ten R, co měl ten trident. Na jedničku dostal. Hochu. Fú. Ale on ho zvedne. A já nevím, co měl za zbraně. Jo, zvedá ho. Jo, je zvedlý už. Vzadu pře garáži přebíhají. Watch out! Děláš si prdel? Dělej, hochu, dělej. Já ho nevidím. Ne, já ho nevidím, já už ho nemůžu dostat. Taky ne. Ale dostali oba. Ten drop je nahoře, hochu. Mark Já vím, já tam čumím.
Já nevidím. Nemají šanci prostě odletět pryč odsud. Teď. To po nás nebylo. Ne. Jako zóna jde směrem k nám, takže oni musí. Ale Army zase hraje, ale já ho nevidím. Jo, letí. Dostali. A kde jsou teď? Přistáli. Watch out! Zase. Nebo odletili. Ale pojď, kde je zóna, jdeme víc do té zóny a tam budeme čekat na ně. Srana. Kde? Já mu dám, vole. Nevím. On má tady tu. No a? Dal mě hezky. Nestihl jsem ani nedrhnout. Letí. Já ho vidím. Běž, no, zůstaň tam. Letí pryč. Ne, tu mě. A je to protože já už ani nebudu moc hrát. To nedám. Jsem mrtvý. Nice. Je to na tobě. Jsem. To netíhám, můžu si. A teď kvůli malý vycházíme prakticky, že skvělý člověk, který už to nefungovalo, ale teď jako rodiče fungujeme normálně. No a do té doby si vlastně jakoby nikoho neměla, protože už mám úplně něco zkoušet, Já nemůžu. projektovat, to prostě nebudu vědět, že to je procent, protože v mém životě už není prostě nejde. na to. No. Čekaj, aby jsem si pomohl to a vem. Dobrý. Právě proto, i přestože my si to máš rozumí na hodin, za mě je to sympatiák, ale za mě sterku a to nebudu to přistupovat. Já asi na zónu nechci, protože Odletěli dávno. Army, no. Co to máš mi říkal? To vede strašně blbě. Ta zóna. Přede mnou je. Jsem ho viděl. Rozhovor Dan a Karol zbudil pozornost, takže ostatní natahují krky postury tady. No, pak si Karol. Je to na tobě. Skoro, že to můžu dát. Awesome. Aj.
takže jsme to studoval na nauce se pak a už do matky. Je to prostě na tobě, hochu. Já jsem dohrál. Nedám. Ale jo. No, to proto... A jo. Dívej, ty svoje snaží. Já je nevidím. Dáš to. Tohle jsou za těma. Oh, tady. Máš tam. Počkej, jde přes. To nevidím. Nechci zabít toho Armyho, ale ho nevidím. Armík, ten bude to pro něj jde schovaný u nějaký stěny. Ona je tam nějaká, a ne? A potom ti to máš, jsem v řiti. ty máš je prostě Kurňa. jdou, že jsou spolu spokojení. Ale Takže že To je ten Army, vole. Armík. Jo, To není Armík. to je mi uprdele. Ale má dobré věci. Armíka toho poznáš. Ty vole, já si musím vzít jinou zbraň. Kdo dlouhou pokusy. No, teďka, ale. Bogony, bata, bude pokud pálit, jo? Vidím. To je Armík, vole. Jo. No. Nice. Trošku si jak vyšel. No, dobře. Tak, to Nevidím. nevím, jak bude, ale hádám, že rád hraje okolo paráka, takže bude někde Kámo, tak tady by mi vyšlo. To je Armík. To je Armík, si myslím. Ale je to možné, je to on. Ale já ho netrefím. Já ho netrefím, protože já tady mám tu zeď posranou. Tak to nebyl Armík. Teď je zbývá Armík. Já se schovám za slou. A hádám.
Ale Army, tak pojď a ukaž to. Mara. No. Jsou proti tobě 3. Tak se zvedají. Právě, že jsou proti mě 3, vole. Aha, už jenom 2. A to bude ten Armik a ten jeho kamarád. Ten bude kempit. 100% ty bude kempit, to bude čekat, se ukáží. Myslíš, že to dokážu uhýlovat? Hele jo. Já nemůžu chodit. Kluci dostanou na hru zpívy, které dánské publikum ocení. Pánové ne, ti nás sledují proto, aby věděli, co holky v maskérně. Jejich tišený křik je poté slyšet hlavně na Moravě. Co mám dělat? Co dělá? Nevím. Ale zbývají prostě jenom ty 2 hochu. Já mám No, 3 a healy, ty jsou no to teď. zkusím uhýlovat. OK. Nejsou v zóně. Já vím, že jsou v zóně, oni budou přede mnou někde. Tady ta zóna bude kousat hodně. Ale to stihnu uhýlovat, ale mám 3 healy. Oni budou mít zónu. To nedáš, protože až uběhne zóna k tobě, tak ještě chvilku a potom se potom uzavře. Takže upřímně. A ty to ani nedáš. Mě by zajímalo, když se dostane tady na střechu. Jestli tam No. Jo, vidím ho. Přijde i nějaký nový box? Na to čeká! Já si připravím. Jo, nejsou střecha, jo. A on to dobré rozvědě. Dobré, zkusíme healy. Tam mají zónu na té střeše. Orientaci Nicole je blond, Natalie je brunette. Oběma jsme neříkali, že se rande platí jenom jedna. Mají nohy. Tak teď jsem mrtvý. Připravili jsme si pro tebe něco. Armik je tam. Já ne. Ještě molotov mi tam hodil.